Že jsou Litoměřice kulturní město, je všeobecně známo. Důkazem je řada místních kapel nebo i divadelních ochotnických souborů, které ve městě působí. V nedávné době se dokonce umělecké vody na Litoměřicku rozšířily o mladé filmaře. To se tak stalo, že jsme objevili kurz Free Cinema, program otevřeného filmového vzdělávání, který probíhá jednoročně na FAMU. Je to vlastně intenzivní kurz, kde absolventi FAMU studentům nefilmových škol dávají nějaké jako základní informace o režii, střihu, kameře a všech jakoby oborech filmu. A taky nám vlastně přidružili pedagoga, který s náma vlastně náš vlastní scénář vyvíjel od samého začátku až úplně pod tu závěrečnou fázi postprodukce. Film Márinka byl poprvé promítán v srpnu na filmovém festivalu v Litoměřicích. Svou další úspěšnou projekci si odbyl i na festivalu v Dobromysli, kde byl oceněn první cenou za scénář. Hlavní premiéra za přítomnosti všech tvůrců je pak naplánována na 14. listopadu v pražském studiu Béla. Jak již název napovídá, film má své kořeny v povídce Karla Henka Máchy, přesto je ve své podstatě originálem. To já jsem horko těžko vymýšlela na začátku toho Free Cinema, jaký námět jako přinést, a vzpomněla jsem si na povídku Karla Henka Máchy Márinka, která se mi díky mé dětské představivosti tak trošku přetvořila v hlavě a myslela jsem si, že to je příběh právě učité klavíru malé holčičky, a ten jsem napsala a až zpětně jsem zjistila, že ta povídka je dost o něčem jiném, že to je vlastně love story, ale ten mnou vymyšlený původní námět jsme se rozhodli natočit. Mladí nadšenci jsou ve své filmové kariéře teprve na začátku, ale talent a odhodlání jim rozhodně nechybí. Jejich prvotina Márinka zatím sbírá úspěchy jak u odborných porod, tak i mezi obyčejnými diváky. Tak to je naše Márinka.